málo kdo vyskočí z okna a má přesně. Málo kdo je Spider-Man. A má o sobě písničku, že jo. Sledujete Petra Show. Tento pořad vám přináší Petra Klinik. Mým dnešním hostem, přátelé, je fotbalista, říkám to dobře, když tak mi doplň. Ano. Velký propagátor Mickey Mouse, kterého já také miluji. A ještě máš nějakou funkci? Teď chci být influencer, ale potřebuji followery. Takhle, takže influencer. Influencer. Budoucí následující ano. Influencer čekatel Martin Fenin. Čau, Martine. Ahoj. Tak co ty teďko vlastně děláš? Teď hraješ za nějaký tým? Teď mám návrat fotbalu velký v Řeporí. Fakt? Mm-hmm. Tady jsem viděla. Řekni příběh k dresu, to musíš říct. Tak jak jsou ty sociální sítě strašně silný, tak jsi o ní včera pěkně napsala, no, tak jsem ti ho přinesl jako dárek. Takže... Jak pěkně napsala? Já jsem včera šel a píp mi telefon a říkám, co to je. A jak se vlastně jsme se ještě neznali. Ano. A tam nebylo Petra Klinik, ale vlastně tvoje... Petra Žoušková, Petra, ano. Říkám, co to je? Petra to je za ženskou, tak mi to docvaklo a jsi tam pěkně řekla o dres, takže jsem ti ho přinesl jako dárek. Protože já jsem si chtěla tebe nastudovat, víš, jako nějak hezky. Tak jsem, kromě toho, jsem si hledala na internetu, si říkám, dneska má každý Instagram. Podívala jsem se a ty si na mě hnedka vykouk. Hmm. V dresu a hned vedle tebe byl Pavel Novotný. Tomu byl ten dres menší. Jo. To mě bude taky asi. Tak já ti ale strašně děkuju. Můžeme ho ukázat na kameru. Určitě. To je krásný. Ještě jen práce. Co to je jen práce? To je můj sponzor. Fakt? To je můj mecenáš. A to znamená, že ten hledá jenom práci, nebo co dělá? To je portál vlastně náš nejvyšší na vyhledávání prací pro lidi. Fakt? Úžasný. Takže když nemáš práci? Tak jen práce.cz. To bych zrovna potřeba, prosím, a prosím vás, tak jestli se koukají sponzoři FK Řeporie, tak pište, volejte, je mu 19, je strašně šikovnej, děkuju. No a takže ty teďko seš v Řeporích, ano. Jo? A tam trénuješ nebo hraješ? Trénuji, hraju. Jejich pozor, mimochodem ty drezy ano. Jsou jenom limitované, jich jenom pár, takže kdo chce, tak ještě má šanci objednávat. Jo, to jsem tam vlastně viděla, no jo. A kde se to dá objednat? Na mém Instači jsou odkazy na to. No jaký máš Instač? Tak chceš být influencer, musíš to tam, už to tam vál prostě na ty lidi. No. To není jako, že... Martin Fenin oficiál. Jsi si chtěl vyndat telefon? No, ale jsem si chtěl jednoduchý. Martin Fenin oficiál, prostě poslední drezy Řeporí. Čemu je to takový drezy? Dobrý. Tak je to krásná pomátka. Jo? Bude to nějak třeba vydražený? Já jsem ještě hodně známý. No, to jo. To můj syn třeba říká, ty tam budeš mít Martina Fenina? Jo? Já říkám, no ty jo. Říká, prosím tě, to se hnedka zeptej. Kasanova, mm-hmm. Nebo jak se jmenuje ten pán? Bulhár, Kasanova, Bulhár. Věděla jsem, že nějaká národnost u toho byla. Na tebe nahrál hezký song, tak jsem si to pustila. No to bylo jedno z prostý slovo za druhým, tak jsem to radši vypla. Říkám, že jsem mu dala pohlavek, že to poslouchá. Strašně se to chytlo, no. Vrátila mi to trošku do hry. Jak je to možný? U mladých, protože nevím, ta písnička stále se zní. Ale je fakt, že tě znají všichni, teďko, moji synové a děti, všichni, no. Takže super, no, já se taky líbí ta písnička. A jak ho to napadlo? Jak něco si mu proved, nebo se znáte, nebo... On fandí strašně fotbalu. Jo. A oni ty repeři zpívají prostě takhle nějak jako repujou o všem možným a ono to trošku vypadá pro někoho, že to je jako urážlivý. No právě ale... mě třeba ty sprostý slova tam jako vadily, tobě ne? Mně to přišlo, já jsem se jako neurazil, mi to se to naopak líbí, jako ono člověk... Mně se ty sprostý slova líbí? Tak člověk tam zpívá o tom, že jsem vyskočil z okna, tady ty věci. No, to jsem se tě chtěla potom zeptat, no, to proberem. Si na to člověk může říct tak jako, ale... Málo kdo vyskočí z okna a má přesně. Málo kdo je Spider-Man. A má o sobě písničku, že jo. Hele, ty jsi takový drsňák, rebel, jak o tobě píšou. Co ještě říkají? Já nevím. A přijdeš s Mickey Mousem, to mě prostě nadchlo. To mám spolu, já Mickey Mousem miluju. Taky, já taky od mála zvíčevaček. Který jsi ročník? No, jsem 87. Ty jsi mladší podstatně než já. Teď se to rozmluvilo, já totiž neuznávám ty ostatní. Teď mě totiž 90 let, že jo, před rokem. Mickey Mouse. No. No. A proto to je strašný boom, že jo. No, ano. A přijínal jsem, že já to nosil před 10 rokama. Já taky. Takže teď rádoby fanoušky Mickey Mouse neuznávám. Ale já už to nosil... Jo, my skalní, víš. Přesně já tak. Já vlastně jsem na tom ještě líp jak ty, protože já už jsem to nosila ještě 10 let před tebou. Tak to samozřejmě máš. Víš, jo. Ale já to teďko, no vlastně, teď se to rozmohlo, ale já už to sbíral dřív. Proč neřekneš panu starostovi v Řeporích, aby dal Mickey Mouse na dres? Hele, nejdřív asi to bude na mě. Nejdřív budu muset jako nějak hrát líp. No takhle. A až bude... To vždycky tak je. Když se daří, tak pak člověk může jít za panem starostou a škemrat něco. Prostě. No, jasně, no.
Ona tak drezy se tiskly, víš, takže mohl být Mickey Mouse i na drezu, že tak, takový by to bylo jako... Ale já mám pozor, já mám svoji kolekci, taky na Instagramu. Taky na Instagramu má svoji kolekci, máš e-shop, ano, má svůj merch. Jsem se to už taky naučil používat, taky to slovo. Já taky, já především. Bylo to po starou kolekce, ale teď to říká merch. Mě to naučil Rego, ten vždycky říká, máš svůj merch, a říkám ne, a co máš ty, a já už mám svůj A tam mám s Mickey Mousem tričko. A ty máš tričko s Mickey Mousem ve svém merči? Mm-hmm. A to se dá koupit jenom na Instagramu? Na mém e-shopu, ano. Jo. Kolik stojí takový tričko s Mickey Mousem? 5 kilo. To které? To je pěkný. A ještě pozor, že to stylový. A teď konec je ta písnička, takže teď už je to taková, kdo to nosí, tak už má fav kus. Aha. A ta písnička není teda dlouho? No je, už. No že jo. 2 roky, bych řekl. No ale dostala se do podkůže teda opravdu. No ale jako naš, jako na, jakoby naš, jakoby široký spektrum to zasáhlo. Ne jenom, jenom děti, ale jako brouká si to dost lidí. No. Brouka. Máš děti nějaký, Martine? Ne. Nevíš ne, o nich? Ještě ne. Jo. A ty jsi říkal, že jsi skočil z okna. Vypad, skočil, člověk jak z toho no, tak prosím, pojď to na pravou míru. To je docela zásadní věc v životě člověka, když takhle vypadne, skočí z okna, tak nám dnes, řekni. Kdo neskáče, není Čech, ne? Ano. A jsi to vzal, jo, takhle ty jsi to myslel. Jak, to, jak na to přišlo, prosím tě? Hele, jo, to ono se už taky hodně jak napovídalo. Jak je to dlouho? Já píšu knížku ještě k tomu. A to jsem se tě chtěla taky zeptat. S Jakubem Kohákem, je velkým kamarádem. A to bude, a tam to, to bude jízda. Tam bude, a bude se na rovinu, takže aha, tam to bude úplně všechno. To jsem zažil. I to hezký, i to ošklý, prostě tak takový bez obalu. A na rovinu, kde ta knížka vyjde? Na rovinu nám to korona trošku nabourala. No. Ale už jsme s Kubou si párkrát sedli, takže děláme na to. Že už máte kolik stránek? To je on, musíte se ptat jeho, on je šéf. On to píše do počítače? Nahrává si to na telefon a nevím, co dělá jo, ale doma. Nevíš, jestli, jo, takže ty nevíš, jestli je to přepsaný někde, nebo to ještě někde vykoluje no, jenom na diktafonu. Říká, že jo. Aha. No a dobře, tak hele, než bude kniha, protože to bychom taky se nemuseli někteří z nás dočkat, že ano, tak mi řekni, jak je to dlouho, co jsi s tím oknem měl tu epizodu? 2011. To už je dlouho? 9 let, no. A kde se to stalo? To se stalo, když jsem přestupoval z Frankfurtu do Chotěbuzy. Takže jsem měnil působiště. Aha. Měl jsem takovej splíneček, no, velký spíš. Je to velká změna? Frankfurt a Chotěbuz? No, úplně. Šílená. Můžu si z toho třeba, kdo trošku ještě ví, tak Německo, západně, východní, tak je to opravdu pořád obrovský rozdíl a můžu si z toho dělat srandu 4 roky. Já jsem si tím myslel, že to je taková jakoby sranda z minulosti. Jako se jim Češi třeba děláme z něčeho srandu, ale ale je to obrovský rozdíl, no, je to prostě kulturní šok a já jsem to nezšpatně, no. Takže to bylo ten tvůj incident s oknem, pojďme tomu říkat, viď, už je to za tebou. Bylo to víceméně tedy z toho, že jsi s tím chtěl řešit takovýhle problém? Ne, poslíš? To ne, v žádný případ to nebylo jako sebevražda, jestli to myslíš takhle. No tak jsem se chtěla zeptat, jestli to bylo. Takže sebevražda to nebyla. Ne. Takže to je dobrý. Bylo to jako trošku to, i to, to zní blbě, ale... Je truc trochu. Ne, to trošku to bylo jako i smůla. Protože já jsem to říkal, jsem ve 13. komnatě už, takže já jsem trošku nastínil. Byl tam tom alkohol a prášky na spaní. A který to bylo patro? No, taky v Blesku psali 6. na beton, ale no. Já nevím. Víš, 2 metry to možná byly. A jako zabít si člověk může. Ježišmarja, prosím tě. No. Já se nepamatuju. Nepamatuješ si to vůbec, pak jsi se probudil v nemocnici? Přesně tak. Jo. Takže vlastně vůbec nevíš, jak to bylo. Co bylo do té doby, tak nějak a pak nevím. No. Tak máš takový kočičí život. No. No? Nemám moc životu, ale... No to už musíš si dávat pozor, to není jako v počítačové hře. Každý máme jenom jeden. Hmm. Jestli ukáp mlíko, koukám, hele. Jo. Vidíš to? Si dáváš kafe s mlíkem, jo? Jakou máš vůbec životosprávu? Jakou má Fenin životosprávu? Ty dobrou. Máš svaly, koukám, pivní pupek nemáš. 4,5 měsíce nepiju. Fakt? Alkohol? A? Super. Jak to snášíš, dobře? No, tak první měsíc je takový, to si myslím, že bys to měl vyzkoušet každý. Když ne, nadarmo se dělá ten suchý únor. Ano. Až pak lidi zjistí, jako, že ten alkohol je fakt vlastně všude. Tak... Mm. Ten měsíc je takový, že člověk zjistí vlastně, že se mu, že si vyselektuje, jakoby, že nikam vůbec nemusí chodit, protože ty lidi to mají spojení jenom s pitím. A pak si člověk nájde do nějakého režimu a cítím se líp. A když někam třeba jdeš a chceš si posedět s přáteli, tak co si naleješ?
To je taky další věc, člověk se pak zjistí, že se přepije, že jo, co pak má pít, že to pije v jednu vodu, tak si vyzkoušíš nějakou limonádu, jakou máte, no, kafe. No. A pak najednou zjistíš, že máš dost tekutiny. A nebaví ho to tam, no, pak už záleží na společnosti, jestli tam má člověk prostě blbý, který se ožerou za hodinu a už jim není rozumět, tak... No. A nebo když má prostě koncept partu, který umí pít, tak je to sranda, takže mi to nevadí nepít, ale... Jako občas, tak ale tak musíš být na sebe pyšnej, jako že jsi to takhle dlouho vydržel. Co by si řekl našim pijícím divákům, kteří chtějí přestat a seknout s alkoholem? Jakou bude radu? Takhle bude to takový smutnější, je pravda, že se s tím alkoholem přestane. Já třeba vůbec nepiju alkohol a vůbec to nemám smutný. Vůbec? Ne. Ne, tak jako, co bych divákům doporučil, že ne nadarmo, že ať si vyzkoušíš ten únor, je to nejkratší měsíc. A i ten únor budou vidět, že to budou kousat jakoby těžce, protože zjistí, že je tam alkohol fakt všude. Ano. A kdyby pro vás byl únor příliš daleko od tohohle měsíce, co slyšíte náš rozhovor, tak si klidně dejte následující měsíc suchý. Veď? Přesně tak. Budete to jenom a zase další. Člověk zjistí, že má čistější hlavu, všechno se mu jako líp daří. A kdy přišla ta fáze, že jsi řekl, a od zítřka nepiju? Jako byl tam nějaký zlom, nebo řekla ti přítelkyně, manželka, žena, že s tebou nebude, nebo prostě něco takového, přišlo něco zásadního? Tak já jsem... On se nehoupej za tebou, to je terasa dolů, jo? Prosím tě. Dobrý. Jo? Už nemusel by to podruhý víc. Já jsem to dělal průběžně tak nějak tady ty očisty, ale já jsem měl před Vánocema takovej, jsem byl průšvý, jsem byl v nemocnici. A to jsem viděla v IKEMu si ležel. To už tělo si řekl, že to bylo moc, no. Moc alkoholu? Tak nějaký životní styl, no. Takže jsem si řekl, teďko to nebylo vyloženě, teďko to nebylo nějak cílený, že z nějakého důvodu, ale zjistil jsem, že i můj partnerský život, že všechno je prostě lepší. Jo. Já jsem hlavně začal dát ten fotbal, takže to dodává smysl, jako u toho pít, takže. Takže jsem to zkusil na začátku a trvá by to 4,5 měsíce a nemám jakoby důvod, nevidím a nevracím se k tomu. Neříkám, že bych... Ještě neměl důvod si dát pivo třeba. No. Já si myslím, že i kdyby se zadal, že by ti nechutnalo vůbec. To už ani neskoušej. No, to nevím, jako, no. Ono to tak je. Jsem taky dřív pila trochu víno a pak už nevěřím, to nechutnalo. To bys na to měl. Víš, jak by ti stěžkly nohy, když by si běhal v řeporích po hřišti? To je pravda, že to jako víš, to by mě stěžky, no. Trénuješ i v posilovně, hodíš do posilovny, cvičíš, běháš, nebo chodíš jenom? To jsem na začátku, než jsem začal hrát fotbal, tak jo, aby si tělo trošku zvyklo, ale jak jsem hrál dlouho profesionálně fotbal, tak jsou věci, které jsem začal nesnášet. A? Posilovna jedna z nich. Fakt? Byl jsi potom třeba těžkej, oteklej, měl jsi pocit, že tě zpomaluje to posilování? Ne, spíš mě to nebaví, jako to trénování, člověk to dělá celý život. Nebo mě třeba nebaví se sprchovat. Prosím, a jak se jako, pozor, jako občas se ošplouchnu. Občas se ošplouchnu. Ale takže nebaví mě... Fenin se Martin Fenin se občas ošplouchne kvůli přítelkyni, no, ale... Kvůli přítelkyni. No, ale třeba tak to jako převlíkání komplet. Nesnáším. Převlíkání jako postele nebo sebe? No, tak postele, tak to... A tričko člověk... máš čistý? To přítelkyně, samozřejmě. Přítelkyně ale ne, jako nemám rád prostě ten proces, protože člověk, jak hraje fotbal od malička, se převlíká 4x denně. Takže no to je jenom tomu, že jsou věci, které jsem si prostě nějak vypracoval. Do svojil vypracoval. Tak si naložíš se třeba vanu do vany. To miluju, no. Jo. Tak se aspoň občas nalož do vany, když se tě... Jo, když by tě nebavilo sprchovat. To ona by si, si přítelkyně řekla, kdyby to bylo jo, nějak. No. Jo, tak co dělá přítelkyně? Policistka. Policistka? Na praporčík. Fakt? Nějaký obor? Spisy dělá. Spisy. Aby se o to nepouštějí. Dobře. No a plánuješ svatbu? Zasnubený jsme, takže se říká do roka a do dne. Počkej, a kdy to proběhlo? V dubnu. Letos? Na Petříně. Jo, tak jsi romantik. A tak dá se říct, jo. Počkej, jak jsi to vymyslel? To mi řekni. Na Petříně, to znamená nahoře... Já měl strašnou výhodu, že jsem viděl přítelky nějakých ze prstínek. To je takový ten z nějakého seriálu, nevím, jak se přesně jmenuje. Jo, no. To já nevím, jsem prostě viděl, takže jsem měl jistotu, že prostě ti nemůžu nic kazit. No. A sehnal si prstínek? A jak jsi věděl velikost? Nevěděl, už jsem měl dvakrát. Jak že si to podruhý šel vrátit, nebo vyměnit? No, všichni tam pak spolu, no. A vymyslel jsi, že teda Petřín, jo? Ten se ti líbí, máš k němu nějaký zvláštní vztah? No, tak dělá se to, že jo. Jako tam u toho Nerudy nebo nahoře až úplně. Jeli jsme normálně to, nejeli jsme lanovkou, ale jsme tam pěšky na. Ty ani nevíš, že tam není Neruda. Nevím, no. Já jsem Tepličák. Já jsem na plavení na do Prahy. A kdo tam je? Kde? Taková ta socha.
Kde? Na Petříně. Jo, režisér ti radí. Mácha. Mácha. A to mi nedělejte to. Já, tak já jsem byl hodně nemocný ve škole. Já jsem hrál fotbal už tý. No dobře, tak počkej. Ten Mácha, co teďko spadl nedávno, že jo? Spadl Mácha. Pane režisére, spadl Mácha, že jo? Který Mácha? A to je jasný, ne první máj, že jo? Sam. No Mácha. První máj. No, tak to je jasný, to ono. No, takže si tam šel teda, kam si šel? Kde jsi ten prstínek dal? Dal jsi to u toho Máchy nebo u té sochy toho pána? Ale, já jsem nebo... to, ale přímo na máje, jako 1. máje jsem dal. No. Takže proto, tak teď mi to... Ty jsi říkal v dubnu. No tak já myslel duben, tak já tam tak já v duben narozeně, že to bylo narozeninám a byl to na 1. máj na Petříně, proto Petřín. Petřín. Proto byl a ten byl Petřín. Koronavirus, ale to jste to museli s rouškou, ne? No. Že jo? Mm. Jak jste se tam políbili? To jsme porušili. To jste porušili? To už je promlčený. No a bylo to u toho pána, nebo ne, to takže bylo... my jsme šli jako no. Klanovce. Musíš mi to vysvětlit, já jsem totiž dáme rozumím, soko, mě to zajímá. Dáme Sokolovna, tam hrajeme s Jakubem Kovákem fotbal každý pátek, kdo by se chtěl připodívat. Ano, tam je takový... Sokolovna pod Nerudou u Máje. Tak. A tam, jak je ta, vlastně jak je lanovka, tak na tu jsme nešli a šli jsme pěškobusem prostě tam někam, tam jsme si vzali deku. No. Ježíš, a co? A tam jsem měl ten prstýnek. Na té dece? A potom to vychází a prosecco jsme měli, takže tam jsem ještě pil. Fakt? Tam si ještě pil. A ty jsi, a řekla ano? Řekla ano. No a teď bude dál co? Teď spolu žijeme, jsem šťastný, budeme snad zakládat rodinu, uvidíme. No počkej, a ta svatba přijde kdy? No to já jsem nevěděl, že to má... Věděl jsem, že to je do roka a do dne, ale... No tak to zase není jako úplně jako zákon. Ještě to není úplně teďko na... Že bych to nějak já... řešil. Ale budu muset, no. Maria, Martine. Budu muset. Nebo já chci. Tak jako když ale... budeš štít, tak to bude lepší. Já chci, no, ale no. Ještě, no ono se to krátí, že jo, tak už je to, to je taky další 5 měsíců. Tebe to už straší. No, teď jsi to řekla, tak mi začalo. Počkej, tak teď je koronavirus, teď je zima, tak... Na jaře, no. No, ten duben by byl no, hezký. Já mám narozeniny, tak krásný. Vět někdy, 17. nebo kdy ho máš? 16. no. Ten Instagram dělá divy, co? No. Ne, ty jsi beran nebo bejk? Já jsem beran. Beran ještě, vej. Já jsem totiž bík, takže to už jsme se tak jako přelomili, no. Bík a... je před beranem nebo po baranovi? Po. Ale rohatý je to stejně. Ne, to stejný divoch. Jo, je to stejně divoch. A teď mi pověz, co je za znamení přítelkyně. Dneska má narozeniny. Oh, opravdu? Mm-hmm. No tak ale šup jsem s nějakým přáním, který bych jí řekl. Já jsem teďko, než jsem šel za vámo, tak já jsem jí teď akorát přál. Já jsem jí dortík, já jí říkám gadgetka. Gadgetka? No, jo, dal... ano, to jsem si všimla, gadgetka. Takže jsem jí dal dort s gadgetkou a dárečky, takže já už popřál. Takže ještě jednou všechno nejlepší, lásko. No vidíš, tak to bylo krásný. Takže dneska 8.10. 8.10. to je jo, kolikátý? To se neříká. No tak... 31. A tobě je? Mně 33. Tak ty máte krásný léta, jo, Kristova to... léta. No, mě no. Já si myslím, že když má dneska narozeniny gadgetka, takže by si s ní měl vzít. Já jsem taky naplánovaný. Já si myslím, že Pavel Novotný vás klidně zítra odá. To je pravda, to máme to, no. Že to může. To může. Tak jo. Prosím tě, Martine, pověs mi ještě, co tě čeká do konce roku? Nějaký turnaj? Něco zásadního? Zásadního asi... No, píšeme tu knížku, no. S kohákem. Koháku. Jakube. Ty to máš na háku. Potřebujeme dopsat knihu. Chcem dopsat knížku, no. A uvidíme, co všechno. Takže to by mohla být i výborný, kdyby ta kniha se třeba povedla dopsat teďko to přes tu zimu. Úplně... Vydala by se na jaře. No do Vánoc. Ale to už my jsme si řekli, že to nechtěm dělat. Víš, co chtějí po kohákovi vidět? Že to někde má, třeba v počítači představit. A to já mu zase věřím. My jsme velký kamarádi. Jo. Já mu to nevěřím. No. Tak ho pozdravuj. Budu. Řekni mu, že by mohl taky přijít k nám do Petra Show. No. Že to je tady prima, co? Řekneš mu to? Řeknu mu to. A líbilo se ti tady? Mně se líbilo moc. Fakt? Tak já ti ještě ukážu kliniku, chceš? Super. Máš nějakou kérku třeba, co bys chtěl odstranit? Já jsem dal rozum do hrsti. V té době, když to bylo, a to nemám nic. No tak super, teda, tak to jsi asi jeden z mála, vej. Já jsem ještě inteligentní. No tak výborně. Tak za to tě chválíme. Takže přátelé, mým dnešním hostem byl fotbalista a propagátor Mickey Mouse s výborným merčem. Martin, teď jsem chtěla říct Kohák, jo. To by nevadilo, kámoši velký. Jste kámoši. Takže velký kamarád Koháka, Martin Fenin. Martine, díky, měj se krásně. Děkuji, ať ti to kope, ať se brzo s gadgetkou vezmete. A hlavně, ať máme brzo tu tvoji knihu, protože ta to je bude důležitá. Šmakec, no? To bude šmakec. Takže lajkujte, pište a těšíme se na vás příště.
Miluješ těžký pokondry? Strašně miluju. A znáš tu písničku Aspoň trenky mi hoď? Jo, znám všechny. Tak chytej. To máš ode mě trenky, nosíš trenky? Ježíš, ty znám. Nosím. Vážně, tak se na ně podívej. Tyhle neznáš určitě. Takový nemáš ještě. Neroztrhej tu krabičku. Já tak. Jsem. Výborně. Petra Kliny, máte, máte nějakou limitovku? Limitovaná edice na trenky. To, šáhni na ten materiál. Ten tě prostě nepoškrábe, veď. Nebudou ti velký? Ne, no ale jako zase k tomu dresu, přátelé, jo. To je prostě kombinace. Je šmakec. To je teda opravdu, veď, ukáž. Já budu mít dres. Počkej, neber mi ho. A ty budeš mít trenky. Tak. Super. Díky moc. Já taky. Co, fotím to na Instač. No, jo, já tě to budu hned lajkovat.